Páteční ráno, přátelé, vyrážíme na dvě vykládky v okolí Borů Tachova. Let's go! Já zdravím, přátelé, vítám vás na YouTube channel PR Show Truck Vlog u dalšího videa. Dneska máme pátek, jak jsem ji říkal, a 4. března, k tomu ještě ke všemu 6 minut po 6. hodině, takže 2 šestky, to je parádní práce. A dálnice, ne D6, ale D5, 14. kilometr, kousíček před Berounem. Jak jsem říkal na úplném úvodu, tak jedu na dvě vykládky. Vy z vás, co jste viděli to poslední video, tak víte, že jsem nakládal pelušku jarní a oves. Mám naloženo 17 vaků plus dvě palety k tomu. Dvě vykládky, jedna Damnov a druhá Čečkovice. Obě dvě vykládky jsou v okolí Boru u Tachova. Tam složím, ale ono to nebude úplně tak jednoduchý a lehký, jak já teď tady říkám, protože... Proč brzdíš, kámo, na prostředku? No, to byl asi nějaký částečný zkrat. No, on je nalitej, ne? No, jsem úplně nepochopil. A zdá se, že chování toho doborce, vole, je trošičku nevyspytatelné. No, okej, no. Tady přejíždí zprava doleva bez blinkru. No, už jsme se asi zvykli. Každopádně budeme pokračovat, není to úplně tak jednoduchý, jak to vypadá, jak to říkám, protože si myslím, že obě ty dvě vykládky budou velice pestré na tyto dvě vykládky příjezdy. Já co jsem koukal na ten Damnov, mám tady teda kontakt, tak určitě borcovi zavolám. V tom Damnově jsou od 7 hodin, 100% možná už i dřív, ale já tam stejně dřív jak 7 nebudu ani náhodou, protože teď jsem v Berouně. A myslím si, že ještě takovou hoďku a půl, kolem půl osmí, třeba po půl osmí, že bych tam mohl eventuálně bejt, jo, to by tak nějak vycházelo, ale já zase na druhou stranu vyloženě jako nemám spěch, protože to, co jsme se domluvali se šéfem včera, tak bych měl složit a potom bych se měl vrátit zpátky na Prahu a já bych zajet na firmu udělat volej na dílnu konkrétně teda. Olej, filtry, uvidíme, jestli to klapne, protože potom budu nakládat na Dobrovízi na pondělí Rokycany. Takže takovýhle je dnešní plán, uvidíme, jestli se to ještě trošičku nezamíchá a jestli třeba někde tam odsaď nebudu něco nakládat, ale největší pravděpodobností a trošku bych to doufám, že ne. Já se možná začnu tady na týden 5 se bát jako směr na Plzeň, téměř úplně vymetenu, já tady jedu sám, za mnou teď letí jeden osobák. A ve zpětných zrcátkách nevidím absolutně nic. Ani jeden kamion, ani jeden osobák. Přede mnou taky. A v dálce jeden autobus, který mě přidížel. To je vše? Co se děje? Jako jo, ve 3 ráno bych to chápal, ale v 6:30? Ono je jako ani nějaký extra provoz není na Prahu, jo. Co si budem? No, ne, že by mi to vyloženě vadilo, ale to jsem tady už hodně dlouho neviděl. Doby, kdy D5 byla považovaná za jednu z nejklidnějších dálnic, už jsou dávno pryč. Že by se to vracelo? Nebo že by to ovlivnili jarní prázdniny, které mají některé okresy? Každopádně za nějakých 17 km, což znamená asi 13-14 minut, doplníme hladinu kofeinu, zastavíme na 62. u Rokycan a pojede se nám zase o trošku lépe. 101. km dálnice D5, já jsem teď mluvil s chlapákem na té první vykládce v tom Damnově a ještě jsem mu zavolal, protože zkrátka se mi to nezdálo, protože když jsem zadal přesnou adresu, kterou mám tady na dodákách,
do navigace, tak mě to vedlo někam do lesa a ta příjezdovka nebyla ani po třetí třídě, jo, to byla nějaká šestá třída, vole, co to bylo. Prostě, když si představíte opravdu vyloženě lesní cestu, jo, někde pro nějaký traktor, tak naštěstí tady mám kontakt, takže jsem chlapákovi zavolal a já říkám, hele, teď se budu sjížet tady a tady, protože mi to vlastně svádilo z D5 na 119 km a cca asi 15 km od dálnice, kousíček bych to protáhnul po druhé třídě, pak tě to hodí na třetí třídu a pak ta třetí třída na mapě ještě zeslábne, jo, ta silnice, takže to je opravdu nějaká lesní cestička, kde by to mohlo skončit docela dost velkým průserem. Tak jsem mu zavolal, že právě mi to tahá tady na 119. a, no a on, ne, musíte sjet až dál, na 128. Já říkám, no já jsem si dal přesnou tu adresu vykládky, co mám na dodáku, tak jsem si dal do navigace a vedlo mě to právě tady tudy. No to ne, to je špatně, on to řekl teda, jinak to je úplně pí. A že to vede do lesa, říkám, no jasně, to mi ukazuje prostě to místo vykládky někde v lese. A ono, tak to vůbec, to je špatně, musíte sjet na 128. jako nabor, akorát, že pojedete jako směr Planá Mariánský Lázně a po cca 5 kilometrech bude odbočka doprava do kopce nahoru na Damnov. Tak tam odpočíte a až budete u fotbalového hřiště, tak mi zavoláte a se vás tam vyzvednu. Takže nakonec, to, čeho jsem se nejvíc obával, že opravdu tam budu lítat někde po lesní cestě, tak možná nakonec všechno dobře dopadne a ta vykládka nebyla až tak komplikovaná. Je to prý v nějakým areálu a on mě tam navede, takže jako zatím to vypadá dobře, uvidíme, jak bude vypadat ta druhá vykládka. Tak 128. exit, kruháč, první výjezd, klikneme mu, ať tam může navalit. Když vyjíždíš první výjezdem z kruháče, nikdy neuškodíš, ten blinker dáš vokl dřív. Tak přece a po 5 kilometrech říkal, že bude na Damnov odbočka doprava. Tak uvidíme. Ty vole, ty máš taky v hlavě bramboračku, ty vole. Nejdřív mi dupne na brzdy. Z nějakých 85, vole, na 60. Z ničeho nic. Ty dupne na brzdy znovu a... Já to chápu, že něco hledá, ale tak může být trošku víc ohleduplnější, jako. No, ta odbočka bude tady. Bude ono. Je to Damnov, není to Damnov. Blinker dávám tady na těch hlavních tahách podstatně dřív. Bez děkov, jo. Ty vole, to nevím, jestli je ono, kámo. Dobře, tady vyletím ten kopec nahoru a jsem v Damnově. Já myslím, že tady bude ten Damnov přímo z té hlavní značenej, ale je to OK. Fotbalový hřiště is here. Takže to bych mu měl zavolat, tyvo. Tak dolů do vsi. Tam bude zrcadlo někde a za zrcadlem si mě chlapák vyzvedne. Tady jsem taky v životě nebyl, tyhle. Co bych tady taky dělal, jo? Když jsem jako vyloženě něco nevezeš, tak asi zřejmě jako tady tudy nebudeš projíždět jen tak. Jo, on je přijednul na kole, vole. On pro mě přijel na kole, vole. Chápeš to? To je borec. A ono to bude asi tady kousek někde. Nebude startovat auto přece kvůli tomu, ne? To je správný. Musíme sportovat. V jakémkoliv věku, přátelé.
Nejdu na ty nohy, ale. Počkej, vole. Počkej. Takhle. Tak, jasně, pojď vrzat ještě, nebo co? Sluníčko přímo do huby, to je paráda. Přesně potřebuju. Oh. Tyva, jak nás svítí, ne? Bravurně. No, tak vidíš. Takže, hele, dopadlo to dobře, ne? Tento trip. Nakonec Japonec, všechno v pořádku. Počkej, zeptáme se. Kavíčko, šefe. Tady z toho boku. Tak já to dám tady stranou. Tak, takhle to vypadá, přátelé. Takže jsem to na pohodu zakurtováno, kurty nepovolili. Vlastně jsou to tady ty vaky 2, 4, 6, 8, jeden je nahoře, to je 9 a tady ta malá paleta. A tady mám 6, 8 vaků a ta velká paleta s kmínem je na tu druhou vykládku. Já to budu rozkurtovat. Jsem ještě domluvil s tím druhým příjemcem, což je v Čečkovicích, tady odsaď. Kolik to je? Já bych 10 kilometrů zhruba, jo, zhruba 10 kilásků. Takže na pohodu vypadá to všechno dobře, že to bude zalité sluníčkem dneska, rozumíš? Takže tam vyložíme ten zbytek, kolik tam zbylo, jsem říkal. 8 vaků, jedna paleta s kmínem. Chvilku jsme přejeli dálnici D5 jako směrem na Bor a tady cca za kiláček budeme odbočovat doleva, mělo by to být někde po levý ruce. A Borec tam na té vykládce věděl, kde to je, říkal tady v zatáčce. Na konci Čečkovice tady. Jo, má přehled. Má přehled Borec. Dobrej. Přímo tady to naproti mě. Je trošičku dobitý, ale... To jsme si zvykli. Tady se asi půjdu nahlásit vpravo do té budovy, to vidím. Protože nevím, kam mě pošlou, nepošlou. Dám to tady trošku stranou za ty osobáky. Bych tady nepřekážel, kdyby tady přiletěl traktor, aby mě tady nesraloval do ruličky. A chlapák si mě sám našel, se tam hledal nějakou kancelářskou slečnu, paní. Mladého muže, pána. Tady to bude vozit dovnitř. Perfektní práce. Vynikající. Děkuji. Díky, mějte se. Na shle.
Tak úplně jako na pohodu. Tady opravdu, jak objíždíš takovýhle ty družstva, tak sice občas je to pakárna, je to kolikrát zašitý v některých vesničkách, ale většinou to bývá na jejím kraji. A ty lidi jsou tady úplně jiný. Jo. Docela mi to, abych vám řekl pravdu, připomíná trošku lidi na jižní Moravě. Jo. Takhle tady v těch družstvech. Jo. Takový správný svý, perfektní práce prostě. No a máme za 8 minut 9 hodin, takže já se ohlásím šéfovi, že bych to jako viděl tak, že bych kopnul do vrtule, najel zpátky na pětku a vletěli bychom na ten volej filtry. Možná, že bych to i umyl. Uvidíme, jak to bude ještě dneska s počasím. Jestli se to bude pohybovat takhle ještě pod nulou jako tady, což jako nemáme, má být přes den, myslím, snad 6 stupňů. Takže bych to umyl, no. Že bych vytáhnul vapa, kartáč a už by to jelo. Chemii, na nádrž, na hliník, na kola. Uvidíme. Jestli nebude vymýšlet kraviny, tak to tak uděláme. Takže je tomu tak. 9 hodin. Mluvil jsem se šéfem a jedeme naložit. Na dobrovíz, na pondělí Rokycany, myslím, že to jsou. Naložíme, jedeme na dílnu a uvidíme, jak to bude ještě s tím olejem, protože tam má mechanik akorát nákladňák na servis, tak nevím, jestli to klapne, neklapne, uvidíme. Uvidíme, necháme to otevřené. Obrovský zvrat v počasí nastal někde kolem 62. kilometru u Rokycan, kde vlastně z úplně vymetený oblohy, šup, jak když luskneš prstem a sněžení, sněžení, sněžení. V Praze a před Prahou, konkrétně tady na dálnici D5, tak jsou kolony. Jedna hlásí pan Google zdržení cca 20 minut, u té druhé hlásí zdržení cca nějakých 40 minut. Takže suma sumáru se čtyro podtrženo cca další hodina zdržení. Jo. Ty osobáci taky, oni vidějí, že blikám, že bych se rád dal jako do levýho. A každý to má úplně v prdeli jako. Musí dovalit až ke mně, ty vole, a jo, ten mě problikl, zaplať mám za ty dary, děkujeme pěkně. Nasol to, šéfe, jo, pořádně. To nějak vypadá taky. Teď ještě samozřejmě já jsem prázdnej. No a mě teďkon kolega říkal, že v Praze je úplně katastrofa, že to stojí úplně všude. Napadly 2 cm sněhu u muzea I3, jak se zpívá ty písnice. No a ráno tady nic nebylo, že jo. Jsem krásně valil na Plzeň, jak úplně pohoda. Sice mrzlo, ale nic nenapovídalo tomu, že by mělo přijít to, co přišlo. Tak uvidíme. Doufám, že od západu sem přijde to sluníčko, které bylo v Boru Utachova, že to bude na pohodičku, no. No, už stojíme. Já to asi s největší pravděpodobností vemu jinudy, nepojedu vůbec do Prahy. Ale vezmu to normálně po starý. Tady je teda teďkon zákaz tranzitu. Podél dálnice vlastně téměř všude od Plzně až do Berouna. Jo, nebo až do Loděnic dokonce. Oni to totiž prodloužili, tam přibyly nové značky. Takže už ani z Berouna na Loděnice se nedostanete po starý, co se týče tranzitu. Takže ale dá se to oběc. Když víš kudy, dá se to oběc. Záleží, jak dlouho tady budu stát a jak dlouhá bude ta další kolona, jo. Protože tady vlastně jsou
dvě kolony asi s kilometrovou mezerou jsou za sebou, jo, hned. Takže to jsem na to sám zvědavej. Takže nehoda tří osobních vozidel někde před sjezdem na Novořeporyjskou, jako na okruh, zablokovala kompletně dálnici D5 od Plzně na Prahu. Teďko jsem u Berouna a stále se ta kolona do Prahy, myslím si, že prodlužuje už teďko na nějakou hodinu. Jinak celkem ta kolona má nějakých 28 km a roste. Takže přátelé, abych vám trošičku nastínil to, co se dělo cestou, můžeme říct, asi z Rokycan na Prahu. Tak viděli jste od 28. kilometru kolonu. Kolona se táhla až do Prahy, až na nájezd na Novořeporyjskou na Pražský okruh. Taky hustý provoz, co? Já jsem teda zvolil tu variantu, že to sjedu v Berouně a pojedu po druhý třídě jako na Unhošť a dostanu se na Jeneč. Bohužel z Berouna pak výjezd ven po té druhé třídě, kde to je do kopce do Serpentín, tak tam to bylo zavřený, protože tam se vybyli tři osobáci. Takže jsem se tam musel otočit. Takže se teda vrátím k dálnici z Berouna, jako když jedete po starý z Berouna, vyjíždíte na loděnici, na Vráž, tak hned na konci Berouna za Šraňkama uzavřený. Jak od loděnic, tak od Berouna. Prostě ta druhá třída zavřená. A tam vlastně, když přijíždíte od loděnice jako do Berouna, tak tam byly, probíhaly tam nějaký stavební práce. Jo, byl tam bagr, pak tam bylo za ním asi 10-15 metrů místa a tam stálo tam nějaký Iveco s kontejnerem. Jo. No a jak vlastně ta silnice byla uklouzaná, směr ten pruh na Beroun, tak byl zapadaný, takový mejdlíčko se tam udělalo krásný, tak samozřejmě řidiči osobních vozidel to úplně asi nebrali v potaz a řidička jednoho osobáku to narvala do toho bagru a potom ještě, aby se síly vyrovnaly, tak řidič osobáku to narval do toho kontejneru čelně. Jo? Takže tam pak byli hasiči, nevím, jestli tam byl nějaký únik kapaly, nevím, ale jako nevypadalo to nic, že by to mělo být se zraněním. Ale každopádně se to tam na nějaký čas uzavřelo, takže jsem tam strávil asi 20 minut. No a potom už jsem se teda konečně dostal tam, kam jsem potřeboval. Teďkon máme aktuálně 2:30. Na Dobrovízi mám naloženo, v pondělí jedu teda do Rokycan, kde mám být 9 hodin ráno, což je krásná a velmi pozitivní zpráva, protože a jelikož a poněvadž si Románek ráno v pondělí může přispat trošičku a stávat déle, jo? Co bude potom, to samozřejmě ještě nevím, ale tím jsem chtěl říct to, že samozřejmě se nevyplácí při této práci si nic plánovat, jo? Já jsem si říkal, ráno si přistaneš, rychle poskládáš ty dvě místa okolo boru, což krásně vycházelo, obě dvě vykládky fungovaly úplně na jedničku s hvězdičkou a když jsem vyrážel, já nevím, kolik bylo, kolem 8:30 z boru Utachova, tak jsem si říkal, paráda, skočím, šup, rychle na Dobrovíz, naložím, pojedu na dílnu a bude pohoda. No, podívej se, jak se to nakonec celý všechno zkomplikovalo. Ale nic prostě, co by mě nějakým způsobem překvapilo, zaskočilo, protože při této práci to prostě předpokládáš. Přátelé, pro toto video to bude všechno. Já vám chci obrovsky poděkovat za vaši podporu. Děkuju moc za pozornost, díky, že jste video dokoukali až sem. Děkuju členům, moderátorům, donaterům, všem, co tento YouTube channel nějakým způsobem podporuje, ať už formou lajku, sdílením, komentu a samozřejmě v neposlední řadě odběru. Pak, když tady ještě odběr nemáš, klikni dolů na to tlačítko odběru a přidej se k nám k Fans PR Show Truck Vlog. Děkuju moc, mějte se krásně, začíná víkend.
mě čeká teda několik fotbalových zápasů. Zatím tam má naplánovaný 4. Což je, pojďme si říct, na víkend poměrně dost. Takže jsem sám na sebe zvědavý, jak to zvládnu. Je možný, že se to trošku zredukuje na 3, ale ono i 3 zápasy za víkend to odpískat je docela mazec. A navíc to nejsou úplně zápasy nižších tříd, ale teďkon třeba ve středu jsem dostal tu čest, nebo měl jsem tu čest bejt na lajně při zápase třetiligového klubu s divizním klubem. A byl to fakt mazec. Tak jsem se jako zaběhal. Ale obrovská zkušenost pro mě a bylo to super. I když to bylo ve středu v 7 večer. Přátelé, díky moc, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Čagos!